Paní stráží na Pražském hradě mělo dnes premiéru. Diváckým pohledem za to zdařilou. 2 minuty před 12:00, a tak tomu bude každý den, nastupuje hradní stráž stará. O chvíli později je fanfárami vítána stráž nová. Probíhá ceremoniál předávání standarty prezidenta republiky. Ale pozornost poutají i nové stejnokroje. Stráž v modrém, muzikanti v červeném a k tomu různé čamary, zlaté ozdůbky, pletené pásky i nezbytná důstojnická insignie šavle, která prý měla u hradních jednotek své místo snad odjakživa. Máme konečně hradní stráž, která ladí se zvyšováním prestiže naší republiky. Mimo jiné v moderních a současných uniformách, zároveň vyjadřujících spjatost s naší historií. No je to moc krásný. Bezvadný. Krásný. Uniformy krásný, všechno krásný. Pan Pištěk to vymyslel dobře a realizoval dobře. Pěkný kluky máme. Je to hezký, hlavně když to máš vlastního syna. Tak na to ještě o to je to ještě, teda hezčí pocit, no. Líbí se mi to. A výsledek premiéry z pohledu profesionálů? Já myslím, že ta první premiéra se povedla. Ty uniformy jsou velice slušivé a že jak vojákům základní služby, tak i důstojníkům hradní stráže sedí a cítí se v nich velice dobře. Každá premiéra i na Národním divadle má drobné nedostatky, tak i tady z mého hlediska byly některé drobnosti, ale jsem jinak spokojený, protože důležitý je mít partnera v práci. A ty jsem u důstojnicích a v útvaru hradní stráže našel, protože to jsou entuziasti, nadšenci, a kteří jsou ochotní nést i drobný těžkosti a nepříjemnosti, které vyplývají z uniform, velmi lehce, a jsem strašně rád, že jsem s nima mohl spolupracovat.